Ahoj, já vás vítám u dalšího dílu ze hry The Legend of Zelda Breath of the Wild. Minule jsme vyjeli z tamté stáje a skončili jsme tady u toho rozcestí. No a vydáme se směr Kakariko Village, kde máme najít Impu. Vyrazíme přes most a snad tam brzo budem. Tady už máme Kakariko Bridge. A hned tu cestou můžeme pozbírat Blue Nightshade. Když to s něčím uvaříme, tak následně se nám zvedne plížení poté, když to jídlo potom sníme. Hyrule Herb, to naopak, když něčím zmícháme, tak nám to ještě přidá o dost víc srdíček než normálně. A tady máme nějaké naleziště. Soul of Flint, OK. Armorant, nějaká Twitch streamerka, ne toto. Tady Ember, Iron Shroom. Jedem. Tady máme toho, jak se jmenoval, ten velký korok, nějaký Hestu, myslím. Jo, Šalaka. Ano, můžeme tě vidět. Už to bude 100 let, co ho někdo viděl. Potřebuje naší pomoc. Všechny ty příšery okolo mu ukladly jeho milované Maracas. A stále se schovávají tamhle na té druhé straně těchto kamenů, jo. A nemůže bez nich používat svoje schopnosti. Prosí nás teda, aby jsme mu získali zpátky jeho drahocené Maracas. Tak jdem na to. My jsme na ně mohli hodit bombičku z vrchu, ne? Kurňa, ale to jsou tři modráci, jako. Na? Jděte se podívat, co to je? Co do toho kopeš, ty? A toho jednoho už bychom tady mohli odstřelit dolů. Juj! To se proletěl. V té bedně bude asi to, co chtěl ten Hestu. Jo, hle ty, takové rumba koule. Tak mu to zanesem zpátky. Ano, to jsou tvoje rumba koule. Něco je s ním špatně, jo? Korok seeds, které byly uvnitř, jsou pryč. Jak má teď tancovat? Pokud by měl aspoň jedno korok seed, mohl by zpívat, tancovat a použít jeho schopnosti, aby nám pomohl. A má schopnosti na to, aby nám rozšířil inventář. Takže pokud najdeme nějaký korok seed, tak mu máme dát vědět. Máme už... Máme dva? Ano. Ano, máme korok seed. Tak na. A zvýšíme si inventář na zbraně. Štíty víceméně moc nevyužíváme, luky občas, ale to nám stačí. Zbraně se ničí poměrně rychle, protože je používáme nejvíc, takže mít o jednu navíc se vždycky hodí. To je talent. Tak a můžeme mít teď kolik? 9. Paráda. Můžeme ještě o jedno? A? Už potřebuje 2. Tak to už nemáme. Ale pokud někdy nějakého koroka opět najdeme, tak dostaneme další a můžeme si opět něco rozšířit. Kozoroha necháme kozorohem a dáme si s ním závod. Ještě ho kopneme, aby nepodváděl. Ale tady máme příšery.
No a když teda tady ten zbývající doplníme sem, tak máme přesně toho druhého koroka. Respektive dohromady třetího, ale teď už máme dva ty koroksídy a můžeme se vrátit a rozšířit si další inventář. Tak jo. A opět si rozšíříme ještě jednou ten inventář na zbraně. Další taneček. Musí se vrátit, než na něho dědeček začne řvát. Musí jít, ale pokud najdeme ještě nějaké další koroksídy, tak mu to máme zanést do korok forestu a pak si můžeme znovu rozšířit inventář. Někde nám tady svítí šrajna. A tady už máme nějakou bránu. Takže jsme dojeli do Kakariko Village. Vypadá, že si vyvrtla kotník, jo? Kde jsme to vzali? Znamená to, že jsme hrdina legend. Ostatní tady na mě čekali. A máme se potkat s lídrem Lady Impou. Kde pak je? Tamhle. U těch vodopádů. Tak jdeme. Rychle to tady proběhneme. Vím, že ta šrajna se tady nachází nahoře, takže si ji hned půjdeme splnit. A tady nás asi čeká fight. Jsou tady teda hned dvě čestky. Pořádný meč. A štít. No a tady nás asi čeká teda fight. Je to tak. S roboťákem, co má tenhle ten pořádný meč. Máme uhýbat do strany. Potom jim to mrsknout zpátky. Můžeme udělat backflip, aby jsme se vyhnuli. Pak jim hned mrsknou takhle, takže vlastně víceméně combat tutoriál. Můžeme odvrátit útok štítem. Musíme si vzít jednoruční zbraň. Vytáhnout si štít. A můžeme udělat charge attack. Tak. Dva šroubky. A to bylo vše. Naučili jsme se teda nové combat skilly, které pak budeme moct využívat. A můžeme si vzít tady ten Guardian Sword. Další truhla, to je super. Opál. Pak když tak můžeme poprodávat, no a další Spirit Orb. Tak už máme 5 spirit orbů. A tady by někde měla být i ta svatyně na modlení, u které můžeme si buď vzít další srdíčko nebo staminu. Takže jdeme ještě víc proběhnout tu vesnici, co se zde nachází, kdo tu je a tak dále. Jsou nějaké dvojčata.
Čekají na rodiče. Farming Ho, jo. Překvapivě má lepší útok než tady Soldier's Spear. A co tady ty domečky? Má cenu je nějak probíhat? Nudíš se, jo? Tak se nám něco zahrát. Můžeme si zahrát buď Hide and Seek nebo Tag. Tak si zahrajeme. Na hoňku. A začne utíkat. A my ji máme chytit. Tady je. Tak jsme ji chytili. Dostali jsme její schovaný poklad, jo? Tady nějaká slepičárna. Enchanted. Obchod. A jsme úplně její typ, jo? A máme dokonce šikach slejt, no jo? Ano. Je to neskutečná věc, kterou mají nejenom neskuteční lidi, přesně tak. Se jdem podívat do obchodu, co tady prodávají. OK, kalhoty. Vesta, která má teda větší armor. A tady... tak se nepodívám. Tohle je doporučeno, jo? Na to, aby jsme se mohli potichu plížit. Ideální nalovení. Kurňa, ale za 600, 700 a 500 to úplně jako na to nemáme, no. Vzal bych si tady tu tuniku. Že momentálně se nenacházíme někde, kde je zima. A tohle má jenom jeden armor. Tyhle ty kalhoty zrovna máme na sobě. No a teoreticky si to můžeme koupit za těch jenom 60. No a toto teda... tady zatím necháme, no. Je tady nějaké jezírko lásky? OK. Můžeme něco prodat? Dobře, prodáme teda. Tohle, tenhle ten starý armor, co jsme dostali hned v té jeskyni. A zbytek si necháme. Picando. Ano, jsme taky cestovatel. Miluje umění, kreslí tady ten dům, kde bydlí ta impa. A je tady někde Great Fairy Fountain. Někde tady poblíž téhleté vesnice. A že je to neskutečně nádherné, jo? A že to taktéž má nějakou záhadnou sílu na lidi. Pokud něco takového najde, tak nám dá vědět. Dobře. Tak, tady je ta soška na modlení. A můžeme si buď zvýšit srdíčka nebo staminu. Šel bych opět do staminy. Srdíčka 3 zatím jakž tak stačí. Samozřejmě pak budou taky potřeba, ale... potřebujeme běhat, lozit, plavat a tak dál a to bez té staminy prostě absolutně nejde. Ještě než se vydáme do toho domu Impy, tak bych se to tady rád prohlédl. Toto je teda na přenocování.
A tady Koko by chtěla asi něco na jídlo. Swift carrot, rock salt and fresh milk. A je to. A došly mrkve. Dobře. Nějaký doneseme. Jednu. Každopádně jak bude tma, tak budeš muset jít domů, jo? OK, zkusíme najít teda jednu mrkvu. Snad to tady někdo prodává. A tady zrovna je obchod s mrkvema, takže by tady asi mohly být. Nějaké doporučení. A má zrovna ty mrkve, výborně. Ale pokud chceme fortified pumpkins, tak se musíme domluvit s Olkinem, aby nám nějaké prodal. Tak jo. Toto jsou teda ty swift carrotky, tak si jednu teda koupíme. Tak to hned půjdeme dát teda té Koko, ať to může uvařit. Ano, máme tady mrkvu. A dáme jí to. A můžeš udělat večeři. Tak se pust do vaření. Vyšlo to parádně. A dokonce jsme to ještě dostali. Takže dodá nám to dvě srdíčka, ale na 3 minuty a 20 sekund nám to zvýší rychlost. A chce zkoušet vařit různé věci, aby byla jako jí mamka. Tady je další obchod. A tady jsou šípy. Ohnivé šípy a normální šípy. Tady vykoupíme. A co tady ty ohnivé? Vezmeme tady dvakrát po pěti a to by mohlo stačit. On nepamatuje si, kdy tady naposledy byl nějaký zákazník, jo? Tak může být ráda, že jsme ji tady teď udělali jako kšeft. A mladí lidi z téhleté vesnice moc nepracují s lukem, jo? Tak jo, vyrazíme teda do toho domu k té impě. Ale ještě tady něco. Ne, jenom Iron Shroom. Už jsem myslel, že by tady mohl být korok. Každopádně tady jsou jabka. Co kdyby jsme tam jedno přidali? U každého jedna. Přesně tak, je tam korok. Tak tady jsou stráže. Ano, to je Sheikah Slate, takže nás asi pustí dovnitř. Tak, můžeme dovnitř. Pak to je. Paja. Muž? To jsme teda. Se super jako motikou na zádech. Jo, tak ona myslí tady Sheikah Slate, jo, tak dobře. Možná jsme ten hrdina, o kterém ti babička vyprávěla, no. Ona je papája. Její babička teda na nás čeká, jo. Tak jsme tu. S tou motikou na těch zádech. So, you're finally awake.
It has been quite a long time, Link. I am much older now, but you remember me, don't you? Díváme se na ní, jak kdyby to byl pro nás úplně cizí člověk. Je to ona. Odhodlaná impa. Vzpomínáme si? Ani ne. Ano, ztratili jsme paměť. Před 100 lety, je to tak, před 100 lety, bylo království Hyrule zničeno. Poté, co jsme padli, tak poslední přání princezny Zeldy bylo to, aby jsme byli uloženi k posvátnému spánku. A poté se sama vydala bojovat s Ganonem. A Impu pověřila, aby nám poté řekla pár slov. A čeká 100 let, aby doručila princezninu zprávu. No a pokud teda chceme slyšet, máme být připraveni riskovat svůj život. Ale obává se, že ta zátěž na nás bude příliš, když stále nemáme své vzpomínky. Rozhodnutí teda nechá na nás. Jakmile se budeme cítit připraveni na to, aby jsme si poslechli zprávu od princezny, tak se k ní máme vrátit. No tak si to vyslechneme asi hned, ne? Ano, jsme připraveni riskovat život pro lepší dobro. Vůbec jsme se nezměnili, jednou hrdina, navždy hrdina. Dobrá tedy. Když jsme teda ztratili svoji paměť, tak nám řekne, co se stalo. The history of the royal family of Hyrule is also the history of Calamity Ganon, a primal evil that has endured over the ages. This evil has been turned back time and time again by a warrior wielding the soul of a hero and a princess who carries the blood of the goddess. With the passage of time, each conflict with Ganon faded into legend. So listen closely as I tell you of this legend that occurred 10,000 years ago. Hyrule was then blossoming as a highly advanced civilization. Even the most powerful monsters posed little threat to the denizens of the realm. The people thought it wise to utilize their technological prowess to ensure the safety of the land should Calamity Ganon ever return. They constructed four mechanical wonders that came to be known as the Divine Beasts. They also built a legion of autonomous weapons called Guardians. The Divine Beasts were piloted by four individuals of exceptional skill from across the land. And thus, the plan to neutralize Ganon was forged. Upon Ganon's inevitable return to Hyrule, the princess and the hero fought alongside these four champions against this ancient evil. The Guardians were tasked with protecting the hero
as the divine beasts unleashed a furious attack upon their terrible foe. And when the hero wielding the sword that seals the darkness delivered his final blow, the princess used her sacred power to seal away Calamity Ganon. Máme osvobodit ty 4 Divine Beasty. Ti 4 Divine Beasty jsou starověká zbraň, kterou ovládali 4 šampioni, které porazil Ganon. Divine Beast Vah Rudania, kterou kontroloval Daruk z Goronu. Divine Beast Vah Medoch, kterou kontrolovala Revali z Rita. Divine Beast Vah Ruta, kterou kontrolovala Mipha ze Zory. A Divine Beast Vah Naboris, kterou kontroloval Urbosa z Geruda. Bylo by to velmi lehkovážné zkusit bojovat s Ganonem bez schopností těchto Divine Beastů, aby nám pomohli. A máme infiltrovat ty Divine Beasty, které před 100 lety byly ukradeny Ganonem, a vrátit je zpátky na naši stranu. A více informací o každém tom Divine Beastovi můžeme najít právě na té lokaci těch 4 ras skrz na skrz Hyrulem. Tak Sheikah Slayer nám pomůže, ukazuje nám 4 místa, kde jsou ti Divine Beasti, a máme si promluvit s lídrama těch určitých oblastí. Zdá se jí, že náš Sheikah Slayer není kompletní. Někdo by nám mohl pomoct v Hateno Village ve vědecké laboratoři. Je to malá vesnička, jedna z mála, které se podařilo vyhnout se nějakým velkým poškozením v průběhu obrovské kalamity. Jsme jediná naděje princezny Zeldy a celého Hyrulu. Nesmíme se teď otočit zády a máme následovat naše srdce. Tak máme nové hlavní úkoly. Máme osvobodit 4 Divine Beasty a dostat se do Hateno Village, kde by nám mohli pomoct s naší pamětí. Každopádně na to se podíváme příště. Já vám děkuji za sledování. Pokud se vám video líbilo, určitě zanechte like, popřípadě nějaký komentář. No a pokud chcete i nadále sledovat tuhle sérii, určitě zanechte odběr, ať vám neuteče žádný další díl. Já se zatím loučím a ahoj.